Vítejte u dnešního počasí s Anežkou Hniáčkovou a Terezou Hájkovou. Tereza Hájková přežila hurikán Katronu. A jak jste se tvářila, když jste viděla hurikán Katronu? Hrozně, bylo to strašné. Všude lítal prach a lítaly všude střechy, bylo to vážně příšerné. A kam jste se schovala? No, zalezla jsem do našeho sklepa pod zemí. To je velmi správné. Mělo by se zalíst co nejníž, jako třeba do sklepa, nebo tak. A měla jste nějaký zranění? Ne, ale moje sestra přišla o hlavu. Nechutné. A kdy jste byli na pohřbu? Nenašla se nakonec. Aha. Takže jinak bude jasno až polojasno v Čechách. A dále nám řekne Tereza Hájková. Tak nashledanou, mějte se hezky. Děkujeme za pozornost.